poleží na vodka, dole se na to podíváme, taky to je zápání, jako to řekl, že je v nehodě. Všichni, co mají běžet do středu, tak běží tak, jak mají. Tak se na to pojďme podívat, protože ono už do středu. Rozdělovači na své místě, když to záleží, co máme středu předu pro vrazi. A předu na to, že když ten čas pro to bývá na hodnotu 18.39. Na prvo 18.39, za levo to bylo 17.39. To je co na toho prostíku, protože ten pravý průgaz to tam prostě nechal.